Čus, já jsem Jobs a vítám vás u dalšího videa a dneska jsme zase v Minecraftu a dneska si dáme mapu, kterou jsem prostě stáhnul a nevím, jak se teď jmenuje, já si to přečtu v normálním písmu. Je to Minecraft Art, ale samozřejmě všichni víme, co je Minecraft, že Minecraft je vlastně obří akce v Minecraftu, o Minecraftu, kde se rozhoduje, co bude v nový verzi. A my se dáme do toho a samozřejmě předtím, my se do toho vrhneme, pokud se vám to bude líbit, nebudete hodit like, odběr, zvoneček. A my se dáme do toho, teď už. A je to od vůdců Noxtru. OK. 2018, takže tohle mapa už je rok stará. OK. Někam mě to portlo. Někam mě to neportlo. Přiskočíme sem. Máme tu elytru. Semínka. Postel asi... V tuhle dobu Noxtru začínalo, takže si typu tak, takže to nebude zase tak dobrá mapa, jak známe všichni jejich dobrý mapy. Ale tady bude asi lítání s elytrou, OK. OK, jsem tady. Je to survival mapa teda. Takže tady normálně takhle můžeme ničit bloky. A ubírá nám to taky všechny hápka a tak. OK, tady máme nějaký spavr věcí. To bude na víc dílů, jak vidím. Bereme prostě všechno. A my jsme spadli dolů a nemůžeme se dostat nahoru. Takže, jak asi to dělá profík Minecraftu? Těží kámen vajíčkem. To je fakt divný survival. To má vajíčka. A odnikat mě snipí skeleton. Výborně. Mám tu dvě prsta. Au! Ne! Vypadněte! Chceme schodit do lávy, lidi. Jak to asi nepůjde. Lidi, jednoduše, ha, sakra, mám tady na Keep Inventory, já jsem zvyklý na Keep Inventory, sakra, ne, já ho uvasil, a spadly oba dva dolů a tam se mě nechce chodit. A přišli jsme u všechny věci, teda skoro. Takže, OK, to asi má pana víc dílů teda. A můžeme se dostat tady do endu. Takhle vypadá opravdový Minecraftový svět. Že z boku máte. Výborně, zabil jsem krávu. Pokud neumí dobře dropper. A já samozřejmě dobře dropper umím. Proto... Hraju taky tuhle debilní mapu. Pigmeni. Jo, přesně, běžte na ně. Běžte na ně, vyhubte jejich druh. Mě těho skeletoní štou. Zapte, vyhubte ty skeletony. Přesně tak. A... Dobrý, jenom se nemůžou dostat. Proto jim tady dám taky ten blok. OK, máme tady teda z boku různý světy. Tady je snow biome, mám tušení, z jakého důvodu tam je. Tady máme ještě jednu elytru, což je výborný. A nemáme svoji chestu, což je trošku špatný, protože ty věci jsem si chtěl uložit. To je asi takový, jak jsem
jak to asi tak vidím, tak je to takový. Jakoby, jak to říct, Skyland. A výborně. Tohle jsem vůbec nechtěl udělat. Ne? Ne, vyplach nahoru, vyplach nahoru. Samozřejmě tohle jsem chtěl už udělat. Tohle je přesně naplánovaný a teď svojí vodu, když prout. Teď se jdeme podívat tady po bokách, protože je to tady zajímavý a nějak mě nedošlo. Takže elytra už to moc nepomůže. Když nefunguje gravitace, tak jak by měla. To si nevezmu. Blízky. Moje. Počkat. Super, padnul mi jeden písek. Tohle bude trošku na díl, lidi. Nebo spíš na druhé straně. Dostanu se nahoru a řeknu vám. Lidi, nice, dostal jsem se nahoru. A teď tady jdeme takhle ukázat berísky. A začneme žít náš spokojený život tady na tomhle ostrově, kde jsou takhle goldy přímo ve vodě. A co máme třeba z téhle strany? Tady máme nejlepší a moji oblíbenou část, nebo všemi oblíbenou část. Mě by zrovna se dáme to za kostku. Tady je poušť. OK, tady máme poušť. A asi si jdeme nejdřív uložit věci, než půjdeme. Hustka! Ne. Mňamíky. Mňam ho. Zase tak dobrá mapa to není, ale nebudeme posuzovat tvůrce, když ještě byli ve vývoji. Jdeme si zadělat kejvku, protože nechceme slovo s kejvkou, zatím nebudeme mít v naším dílu vůbec nic společného. Tak, nice. A zasazíme si tu strašnou stromu, protože stromy dělají kyslík a od toho tady my chcípáci jsme. Tady ty chcípáci jsou a dáme si tu rostomilý králíčky, který potom zabijeme na maso. A kačenky, který plavou v rybníku. Vidíte, tohle vypadá happy life. Tohle je spíš nějaký park. Smaží se v lavě. To bych neudělal samozřejmě slepičce. Chcípni. Smaž se v pekle. Smaž se tam. Doufám, že mě přivezou to kuřátko. Opečení. Hezky. Pardon, to jsem nechtěl. Ale jsem si potřeba už kejchnout. A tamhle je naše počáteční plošinka krásná. A dneska to je krásný ráno. Počkat, mohl bych, jen teď něco došlo. Mohl bych doletět s elytrou na samou tu kostku, která je z vody. Budu doufat, že je z vody. Ne. Musím to kopat rukou, protože tohle je. Počkat, není to nějaký. Ne. Není to krumpáč. Lidi, vykraftě se, jestli tady krumpáč. A naštěstí elytr máme spoustu, takže mě to nevadí, ale viděli jste, co je v té dálce? To je very nice. Ne. Už se asi jeden spavnul. Dostali jsme to expy. A primarín a stejně spadne dolů, takže very nice, nice, very nice.
tohle důležitější. Au. Nice. Teď je to teprve very nice. Předtím to nebylo very nice. Jdeme zničit ten spawner a padáme pryč asi. Takže tohle bude takový Skyland, nebo jo, Skyland. Jak se vám, nebo Skyblock správně. Skyblock. Jak jsem vám sliboval. Že ho jednou natočíme, tak tady ho máte. Musí víc přát. Mít Skyblock od nejlepšího youtubera. Samozřejmě s úvozovkama. A ten prisma není se kope rychle. Akorát, že vám zde, když se podne. No, tak to asi vezmeme asi později, protože o tohle bychom přišli. Já se ale podívat na tam letu v té dálce lidi, tak tam se musíme vypravit, ale na něco vás musím nabejtit jenom příští díl. Takže tamhle s druhým nějak prosakuje lava. Měli by si pořídit těsnění, ale to ať si udělají v nedru. A já jsem samozřejmě spadnul do voidu. To bych nebyl já. Já jsem mezi tím do dalšího dílu dostavím na tamhle ten ostrov. A takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček. Uvidíme se u dalšího videa. A zatím čus.